Diváci, vítejte dneska při dalším videu. Dnešní video je takový pro nás speciální. Je pro vás zase jako návod, jak nainstalovat promody do singlu i do MP. Tady máte takhle tento název. Bude to mít všechno popisku tu toho videa. Takže si to tak nějak ještě musím říct to. My si to tady ukážeme na tom webu. Na tom dalším webu si to ukážeme taky. A budeme se snažit vám to ukázat co nejlíp. Potom uvidíte i ve hře postup. I multiplayer ještě neuvidíte. To já potom ještě v případě, pokud by se něco změnilo, ještě opravím. Pevným krocem. Vy musíte se tady takhle zaregistrovat nějakým vaším účtem. Já to udělám takhle úplně od začátku. Tak, vy se musíte zaregistrovat. Tady si dáte Deutschland. Tady si dáte nějakou tu vaší zemi, jako češtinu, dáte OK, tady ještě ukážem takhle, co bys tady je, a potom tady ten adresář, a potom nakonec, až bude multiplayer, i tady to, takže se pustíme až sem. Takže tady ten dev, jako já ho tam taky jakhle naklikám, takhle by se vám měl udělat, jak ho mám tady, já ho radši udělám takhle. Tak, dalším kroce. Tady, pokud už budete stahovat tento archiv, tak pokud používáte Adblock, tak si ho vypněte. Tady to vám takhle půjde. Tak co bude? Potom si ho, ty promody, stáhnete někam do počítače. A co se týká, tady si potom jen takhle zkouknete všechno, jak to máte. Takže tady to jsme všechno udělali. Tady je určitě jasný, kam to máte dát, ale v případě vám to tady ukážu. Tady budete mít tyhle ty soubory plus tady ten. A vy byste měli potom, já vám to tady, moment, tak já to tady udělám. Dobrý, já to udělám takhle. Tak, vy první řadě, tady vždycky jeden z těch sedmi si musíte otevřít v RARu. Jak by se vám ukázalo tady to. Tady to potom musíte vložit. Takhle vám to tady udělám. Tady to vy si potom musíte vložit do, děláte si dokumenty, Eurotrack, mody a tyhle ty všechny vložíte sem. Bude to vypadat takhle.
takhle to tam bude vypadat. Měli byste potom uložit i tyhle těch 7 taky tam, jo? Taky byste měli vložit. Až to tam vložíte, takhle těch modech to budete mít, v tom adresáři a tak dál. Takhle ještě ukážem. Tak potom se pustíte do hry. Tady jak říká návod, potom až bude multiplayer, tak tam se potom připojíte. Pokud náhodou nevíte, tady na tom musíte být zaregistrovaný. Tady na té stránce, kvůli multiplayeru. Tak, a my v tomhle okamžiku se přesuneme do hry. Takže další obraz za chvíli. Tak, už jsme ve hře. Takže tuhle chvíli je potřeba. Nejlépe udělíte si nějaký profil, který budete používat jen pro ty promody. Už si tam třeba nahrajte jako nějaký kamiony a nejlépe je aspoň nějaký profil jako na single i na to. Tak. A vy teď, co je hodně potřeba, vy teď tady budete hledat tady ty ikonky, co tady vidíte. Tak, a co je nejdůležitější, tak to budete postupovat tímhle s postupem takhle. Tam budete skládat. Pokud používáte RUS mapy, tak takhle tímhle postupem taky. A základně je asi potřeba tyhle ty vždycky mapy takhle poskládaný, RUS mapy takhle. Ostatní mody třeba potom, pokud máte třeba to Renaulta nebo celkovýho jako nějaký ty všechny tyhle ty, tak dáte potom takhle uložit. Potom je lepší třeba si propojit i všechno tím těma zakázkama online a dáte kliknete. My tomhle okamžiku, jo, my tam jsme měli jeden mod, takže to takhle dáme, snad nás to nevyhodí. Snad nám to ani nespadne. Je tady jasný, jak se to bude načítat trochu díl, takže tak. A jak to poznáte? Jak jste to udělali dobře? Tu ukážu. Jo, teď bude tma, dobrý. Takže. Tak uděláme, jakhle bysme měli světlo. Tak, takhle vám ukážem. Třeba pohled. Tak, takhle. Tímhle stylem. Třeba tady už máme takhle tu firmu. No a jak to hodně poznáte. Zase najdu ten kamion náš. Tady. Tak. A vy to poznáte jedním způsobem. Otevřete si takhle mapu a budete koukat, no tak se nechtěl, a budete koukat takhle na tu mapu, tady už je ta zima, co jsme čera
streamovali. A tímhle způsobem si takhle můžete třeba kouknout. Tady je to Rusko. A tady jakhle můžete. Tady jsme se taky dostali ve streamu. Takhle můžete koukat na tu mapu celkově. A jak jste viděli včera, tak jsme jeli takovouhle trasu včera na streamu. No a tímto jako poznáte. Já příště, pokud budu třeba dávat nějakou tu garáž, nějakou, tak třeba dám tady tu garáž příště. No a poznáte to. No a potom, pokud náhodou máte tři garáže. Moment. Tak. A takhle to taky poznáte. Je takhle tolik garáží. Vám to taky funguje. Tímhle způsobem. Takže takhle tímhle poznáte, jak máte dobrý promody. No a je to jednoduchý. Takže a bylo by dobrý, byste třeba i podpořili i jejich ty vývojáře, takže se ještě pustíme zase do Windowsu. Tak, ještě ukázka, jak zapnete MPčko. Já to mám takhle přes Strasbourg, přes firmu. Ale to my nebudeme dělat, my to uděláme přes tohle. Takže takhle si zapnete launcher, nebo už jako hru, tak zase. Tak, tady tom launcheru už máte jako své údaje, co to. Tak potom, ale už to asi udělali. Tak, pak vyzkoušíme, jestli nás to pustí. Ten promoc. Uvidíme si. Jsme všechno udělali dobře. Takže super, takže jestli to vyšlo, tak budete vidět i už to. Teď uvidíme, jestli to spadne, nebo to bude dobrý. Tak, já to zatím asi natáčení vypnu, až se načtem, tak to asi zapnu, takže to můžeme vlastně dneska ještě takhle. Je to jinak po pevný spuštění pro modu a multiplayeru, jo? Je vždycky takhle těžký, ale vypadá to, jak už to asi udělali oficiálně, takže super. Koukneme, si oficiálně už bude moc fungovat, jako i na promodech, takže se ozvu, až to bude. Takže milí diváci, takže jak si můžete všimnout, tak jsme pro modech i na multiplayeru. Takže super. Takže jestli to dneska všechno vyjde, tak uděláme dneska multiplayerový let's play. Tak ještě koukneme, jestli to náhodou nebudou mít tady nějaké ty zakázky udělané. Třeba jakým stylem tady ty zakázky budou. Dobrý, takže tím pádem jsme multiplayeru, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Takže super, takže já tímto ukonču. Takže já tímto ukonču dnešní video jako návodu, jak se to všechno má udělat, a
Budu se těšit v případě multiplayeru s váma. Tak zatím. Čau, čau.